Fandíte Teplicím? Tak pak byste si neměli nechat ujít speciální půlhodinový silvestrovský díl pořadu Studio Fotbal Extra. V něm totiž mimo jiné uvidíte svého golmana Martina Chudého, který vám ve své kuchařské show poradí, jaké pochoutky byste si na Silvestra mohli dopřát a zároveň si jimi nenabourat svou životosprávu. No tak to vyzerá hotová tvarovaná tierka, kterou si můžete natrieť na kváskový žitný chlieb a prípadne dať na vrch ešte nejaký sír. Tak ja by som vám chcel teda na záver toho roka popriať vlastne všetko dobré do nového roka, hlavne teda veľa zdravia, pretože to je to hlavné a užite si teda ten Silvester a vidíme sa aj ďalší rok. Na zdravie. Krom toho vás čeká rozhovor se zakladatelem slavného fanklubu defenzivního fotbalu, žebříček nejlepších účesů v historii České ligy anebo speciální vydání internetového hitu Odezřeno. Neslyšící fanoušek spolu s hercem Ladislavem Hamplem zrekonstruují, co všechno říkal Tomáš Řepka při svých slavných blikancích. A jestli říkáte, že jakožto Tepličáci fakt nejste na Řepku zvědaví, tak já vám říkám, že to bude stát za to. Tak si zapněte ČT Sport na Silvestra v 10:25.